jsou? Já jsem synovec. Jiřinko, zavolejte Šulce, ať pošle ty silent bloky. Ale hned, ne až za měsíc. Já jsem si... Maršálek, Maršálek, jak to píšete ty objednávky, čověče? Teď vy tam píšete úplný blbosti. Já jsem žádný objednávky nepsal, pane Karfi. To mě nezajímá, ale píšete tam blbosti. No jo. No prosím. Péro, péro, co to komu říká?